Zdravím vás po kovářsku ráz na ráz. Dneska bych se vám chtěl představit naše skvělé zvonečky. Každý nám zvoní úplně jinak. Výchozím materiálem je trubka bezešvá, která se potom na nose kovadliny rozkovává do tvaru konického a vytvarovává do krásného tvaru toho zvonku. Samostatnou částí toho zvonku je srdíčko toho zvonu, které se tam vlastně zakovává. Délkou toho srdíčka uděláme ten zvuk toho zvonku, jestli nám zní vysoko, anebo ještě výš. Ke zvonkům děláme i zvoničky. Samostatnou konzolku, která je podle tvaru přání zákazníka, anebo podle tvaru, který si sami vymyslíme. Děláme i zvonky, které jsou z nerezu. Povrch je potom vyleštěný. Tyto zvonky, které tady mám na ukázku, jsou střední velikosti. Děláme i malinké zvonečky. Pak děláme i zvonce, které jsou větší a zvonce, které jsou hodně velké. Zvonečky jsou vhodným dárkem nejen na Vánoce, ale i k narozeninám a nebo jako svatební dárek. To znamená, že to je takový univerzální dárek po celý rok. Kdybyste měli zájem, tak nás kontaktujte na čísle 728 00 86 74 a nebo na e-mailu františek.treml@gmail.com.